Já mám teďka momentálně svoji oblíbenou písničku od Lady Gaga, Speechless. Ja. Ona tam zpívá: Nemůžu věřit, co jsi mi to řekl tenkrát, když jsme byli spolu naposled. Dal jsi od toho ruce pryč, baby, vzdal to. Nemůžu věřit tomu, jak se na mě tenkrát podíval s těmi svými očimi, těma svýma očima. se Dina v úplých džinsách a dlouhý, s dlouhýma vlasama a nechal si mě prostě úplně, úplně bez řeči. Na druhou stranu ona, ona to myslela i tak, že ten její přítel odešel o ně mělý, takže zpívá i o nějaké asi tragédii o muži, který se nechal semlít, tak jak jsem o tom před chvílí mluvila, semlít alkoholem, jsem s drogami a, a vzdal to. Nějakou takovouhle fázi nebo příhodu ze svého života popisuje. A mě ta, mě ta písnička teďka je je blízká tím, že jsem taky z, z jednoho kamaráda z toho, co mi, co mi řekl, zůstala nedávno prostě docela paf, docela tak jako štajf. A tak jsem se říkala, to, to je zajímavý. Celkově mi to, to, co řekl, hodil, hodilo jakoby takový obraz o lidech nebo překvapení, překvapení o, o tom, že, že se i takhle dá přemýšlet. Já to nebudu dopodrobná úplně rozřípávat, aby jsme se nedostávali zase do toho duchovna. Ale prostě mohla bych, můžu si z toho vyspívat to, že jsem nedávno prostě zůstala z toho, co mi jeden kamarád řekl. O něm měla takhle já písničky používám. Že když se mi, mi prostě něco stane, tak přijde písnička, ona se mě nějak najde a já mám možnost potom se vyspívat. I can't believe what you said to me Last night we were alone You threw your arms up Baby, you gave up, you gave up I can't believe how you look at me with your James Dean's glossy eyes And your tie jeans with your long hair and your cigarette stain lies Could we fix you if you're broke? Or if just a joke. I never talk again. Oh boy, you left me speechless. You left me speechless, so speechless. I never laugh again. Oh friend, you love me speechless. You. Love me speechless, so speechless. I can't believe how you slather at me with your half wide broken jive. You pop my heart, seems. Oh, my bubble dreams, bubble dreams. I can't believe how you look at me with your Johnny Walker's eyes. He's gonna get you, and after he's true, there's gonna be no love to ride. And I know that it is complicated, but I'm a loser in love, so baby, raise your glass of mint for I broken hearts and I wrecked friends. So I never talk again. Oh boy, you've left me speechless. You've left me speechless, so speechless. Some men may follow me, but you choose death and company Why you so speechless all time?